příběhu šestém najdeme poučení, co dělat, či spíše nedělat, při sledování osob ve společenských místnostech. S oblečením problémy nejsou, sledovači zvolili oděv odpovídající tomuto prostředí. Je nutné pamatovat i na vhodné chování. Prostředí k tanci přímo vybízí, a jak je vidět, tak nejen prostředí. Jednou z přirozeností mládí je ovšem i to, že si vždy nedokáže uvědomit následky svého počínání. Podobný případ není bohužel z oblasti fantazie. Stal se a pořád se stává, i když v různých obměnách. Zde jsme ho jen soustředili do jediného příběhu. To tak sami a bez služebních povinností. Bylo by to jistě příjemné. A spolupracovník závidí? Ne, to ne, spíš se jen nudí. Ale to by ještě nebyla hlavní chyba. A také tanec vlastně může patřit ke služebním povinnostem. Ne už, ale alkohol. Naše dvojice se sice chová docela přirozeně, jenže tak trochu zapomíná na svůj úkol. Kde je však sledovaný objekt? That's what you do when you do the hop-a-back. I said, here.